A když jsem já chcel přepodač, můj závod jsem já věděl, ka má jen závod nastajený boč, zabo on te příchodné 30 let přetral. A já jsem, predat jsem to přepodat jsem já měl riadované, ten závod tajky, zabo od těch příchodných majitelů, to mohlo te příchodné 30 let garantované dále jít. To říká, produkcia je stała a te předavarské věci jsou ty byly tak, že by to na každý pad mohlo příchodné leta dále obstať. Ale to se nerozpoznalo od těch mladých lidí a nek je to ten stav, kaž jo. Bohužel.